ví, že jim tu něco hrozí, ale spláchnutí do hajzlu je neohrozí. Jo, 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 hovnový střelohovníci přes palubu plaví. Se k nám s puškou od hovna, makak střílí dělo, od pivka a Tadrever do Houškovic pytle hovna. Hej, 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 nikdy na toho govníka nesahej. Hej, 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 jinak ti celé ruce pochčije. Bohoušku, hoď toho hovníka přes palubu. Bohouš se napřáhne a hodí tu hromadu řitě do vody. Ale Eliška Bučkova a Jáchym Topol se vrací. Hej, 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 hovnový střelník byl zachráněn. Hej, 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 ten hovnový střelník byl zachráněn. Hej, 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 ty Bohoušku s cígem dělej, přines vápno a vápník to kuřidlo už zahoď. A jdi si radši usrat tam někam na záchod. A co ty, Pepo, čumíš, když si vyzrát na vápníka? A vyli štěrku na hovna, sundej bobit ze zdula. Pane, já nemůžu tady, to smrdí jako u kalůzků. Oh no, oh no, oh no, já se asi pochčí jako u Kadimíra, pestrý program pro děti teďka skončí v hajzli. Jo, já ten hajzl vyhodím do povětří. Pro nájem nemovitostí by tu skončil v hajzlu. Tady smrdí Bohoušek a Pepa vynes hajzl. Ne, Pepo, měl si vyníst koš a ne hajzl, na čem teď budu stát. A právě v ten nelej moment se Bohouš vysral Pepovi na hlavu jako pravej cigán z oceli a s cígem. Jo, Bohouši, ty jsi frajer, jo, ty jsi frajer. Bohouši, ty jsi pravej ufňukanej cigoš, které se právě zesral Pepovi na hlavu. Jo, ucívejte železného cigána. Jo, užívejte si ciganu. Hulí nám tady celý sklep a za chvíli se nám vyhulí celý svět. Elu svět. Ilustrovala Liška Bučková a naspíval Jáchym Topol v příběhu cigánů.